Ahoj, zdravím vás z dalšího videa. Dneska bych se chtěl zaměřit na téma složky silově kondičního tréninkového programu. Je to v podstatě volné pokračování, nebo chcete-li druhý díl, který navazuje na video z minulého týdne, kde byla řeč o tom, co je třeba vědět předtím, než si začneme skládat tréninkový program. Bavili jsme se o tom, vlastně, jaké dotazy je třeba si zodpovědět. Například, jaký je náš cíl, pro jaký druh sportu vlastně budeme realizovat ten náš silově kondiční tréninkový program, jaké jsou naše slabé stránky, jaké jsou naše silné stránky, jaké je naše tréninkové prostředí, jaké vlastně biomotorické schopnosti, o čemž bude řeč v dnešním videu, my trénujeme v rámci sportu a jaké potřebujeme rozvíjet mimo ten náš sport. Zase kolikrát v týdnu trénujeme ten náš sport, kolikrát v týdnu můžeme věnovat tomu silově kondičnímu tréninku. Takže v momentě, kdy my máme zodpovězeny tady tyto dotazy, tak můžeme přistoupit ke skladbě toho silově kondičního tréninkového programu. A teďka ten silově kondiční tréninkový program bude obsahovat určité složky. Ty složky potom do toho tréninkového programu budou zařazeny zase podle toho, co si vybereme, vlastně, nebo co potřebujeme trénovat pro ten náš sport, po případě, co nám chybí, co potřebujeme zlepšit. Nicméně ještě předtím, než my ty složky začneme do toho programu dávat, tak je důležité, abychom věděli, jaké vlastně složky my do toho tréninkového programu můžeme vložit. Já je zde mám nazvané jako relevantní vlastně biomotorické schopnosti pro přípravu na ten náš sport. Takže dnešní video bude celkově právě na téma tady těch biomotorických schopností, jaké různé ty biomotorické schopnosti máme, které my potom můžeme na základě určitého druhu periodizace vložit do toho našeho tréninkového programu. Ale to už by byl zase případně třetí díl. Teď pojďme na náš druhý díl, vlastně relevantní biomotorické schopnosti pro ten náš cíl. Takže my teďka můžeme vybírat z následujících biomotorických schopností. Jako první zde máme druhy síly, jako druhé zde máme různé variace potom kondičního tréninku, nebo řekněme rozvoj energetických systémů, to znamená aerobní energetický systém, anaerobní a potom po případě vlastně kombinace společně s nějakými těmi druhy síly, jelikož většina sportů, například ty kontaktní, vyžadují nejen rozvoj těch energetických systémů, ale současně potřebujeme také pod únavou produkovat určitou sílu, po případě manipulujeme s nějakou zátěží, takže právě proto je třeba rozvíjet například ty energetické systémy současně s nějakým silovým tréninkem nebo se silovým tréninkem dohromady, a to myslím v rámci například jednoho cviku nebo nějakého kruhového tréninku. Takže to potom bude myšleno tou kombinací a samozřejmě také nesmíme zapomínat na mobilitu a stabilitu, což je potom vlastně nám dává nějaký pohybový základ pro to, abychom mohli efektivně a dobře realizovat jak trénink těch druhů sil, tak potom také trénink těch energetických systémů. Takže teďka se pojďme podívat na to, jaké můžeme mít druhy síly. Takže jako první zde máme maximální sílu. Pod maximální sílou si můžeme představit naše základní silové cviky dřep, bench press, mrtvý tah, tlak nad hlavu, po případě chcete-li někdo také zhyby, kliky na bradlech. Jednoduše se pohybujeme mezi 85 až 100% jednoho opakovacího maxima pro 1 až 3 opakování. Teďka jako druhý druh síly zde máme silovou vytrvalost. Ta se může pohybovat mezi 60 až 85% a máme zde 4 až 12 opakování. Ta silová vytrvalost je zamýšlena nebo je myšlena pro základní cviky. To znamená 4 až 12 opakování, 60 až 85% z jednoho opakovacího maxima pro ty základní cviky, které jsme využívali na té maximální síle. Třetím druhem síly je vlastně síla rychlost. Zde se pohybujeme mezi 60 až 85% zase na těch našich základních silových cvicích, které si vybereme, ale pohybujeme se mezi 1 až 5 opakováními s cílem pohybovat vlastně s tou vahou co nejrychleji. Oproti té silové vytrvalosti, kde trénujeme vlastně řekněme s vyšším počtem opakování, jde nám o to, abychom se dostávali řekněme na nějaké vyšší RPI, třeba 7, 8, 9, a jednoduše ten pohyb té činky se může lehce zpomalovat během vlastně té série nebo v momentě, kdy se blížíme ke konci té série, tak u těch silově rychlostních schopností my chceme, aby během celého trvání té série měla činka stejnou rychlost. To znamená, nemělo by dojít ke ztrátě rychlosti té činky nebo rychlosti pohybu té činky. Pohybujeme se proto mezi 60 až 85% a pouze s tím 1 až 5 opakováním, kdežto u té silové vytrvalosti bylo 4 až 12 opakování.
Teďka v momentě, kdy máme ten třetí druh síly, tak se přesouváme na ten náš čtvrtý druh síly, což je rychlá síla, můžete se setkat taky s názvem power. Ten budeme mít 30 až 60% pro základní silové cviky. Většinou zde už přidáváme nějakou proměnlivou zátěž v podobě řetězů nebo odporových gum, jednoduše proto, aby nedocházelo ke zpomalení činky na konci toho pohybu. V momentě, kdy máme takovouto lehčí zátěž, tak v podstatě my jsme schopni zrychlovat, akcelerovat z té spodní fáze toho cviku, ale potom zpomalujeme jednoduše. A právě ta proměnlivá zátěž, řetězy odporové gumy nám umožní akcelerovat přes celou dráhu, nebo zrychlovat přes celou dráhu toho pohybu těch základních cviků, takže proto je důležité využívat tady tu proměnlivou zátěž v momentě, kdy chceme trénovat rychlou sílu za pomoci těch základních cviků. Nicméně u rychlé síly už preferujeme využití jiných cviků, a to zejména, spiračských cviků a jejich derivací. To znamená pro sportovce, kteří neumí vyloženě ty spiračské cviky, já sám se mezi ně zahrnuji, tak v podstatě tam mohou být trhy s jednoručkou, mohou tam být různé výrazy s jednoručkou, mohou tam být zařazené různé landmine variace, nadhoz a tlak, trhy landmine a tak dále. To znamená základní silové cviky s proměnlivou zátěží, po případě zde můžeme využívat jednoručky, můžeme využívat landmine, anebo samozřejmě různé variace těch spiračských cviků zde mohou být zařazeny. Potom se přesouváme do explozivní síly, což je v podstatě také složka té rychlé síly, ale pohybujeme se mezi 0 až 30%, to znamená, nebo do 30% z opakovacího maxima zase, pokud bychom využívali ty základní cviky, ale určitě bychom museli používat nějakou proměnlivou zátěž. Nicméně explozivní síla, zde si můžeme představit různé variace výskoků se zátěží, po případě pokud je zde 0%, tak samozřejmě výskoky bez zátěže. Co je důležité, tak každé opakování je prováděno s resetem, to znamená například výskoky na bednu, můžeme mít osu na zádech, nebo výskoky s osou, jdeme do dřepu, vyskočíme co nejvýše. Máme trap bar, jdeme dolů, snažíme se vyskočit zase co nejvýše s tím trap barem. Mohou zde být různé variace odhodů medicimbalu, mohou zde být pliokliky s tím zase, že každé opakování je s resetem. To znamená, explozivní síla je složkou té rychlé síly, ale zatímco u té rychlé síly využíváme pořád ještě větší množství, té síly, nebo jsou ty cviky více silově založené, to znamená právě ty spirácké landmine cviky nebo trhy s jednoručkou. Zde už se nám jedná čistě o ty balistické věci, to znamená právě ty odhody toho medicimbalu, výskoky a tak dále. Po explozivní síle se posouváme ještě na rychlejší věci, což zde máme reaktivní sílu. Reaktivní síla, jednoduše pliometrie. Extenzivní nebo intenzivní pliometrie. Extenzivní můžete si pod tím představit různé variace poskoků. Pogo poskoky, můžeme dělat různé skoky do strany, výskoky na menší bednu, ale o trochu delším trvání, trochu více kontaktů s tou zemí, o menší intenzitě. Také zde mohou být skoky přes švihadlo, mohou zde být různé sprinterské drily, běžecké drily, drily na změny směru a tak dále. Potom zde máme intenzivní pliometrie. To mohou být death jumps, to mohou být skoky přes větší překážky, například 2 skoky do strany, skok na bednu a tak dále. Jednoduše jakékoliv variace, kde už my musíme provádět nebo které musíme absolvovat s velkým úsilím pro to, abychom je dokončili, ale jsou charakterizovány tím, že vlastně každému opakování předchází nějaká rychlá excentrická fáze. To znamená, jde nám o ten rychlý přesun z té excentrické do té koncentrické fáze. Takže to by byla potom pliometrie. Oproti právě té explozivní síle, kde jsou všechny cviky dělány s tím resetem, každý jednotlivě, tak tady ty skoky následují právě za sebou, abychom využívali ty elastické schopnosti těch šlach a právě tím je charakterizována potom ta pliometrie, nebo ty pliometrické cvičení jsou tím charakterizovány. Po reaktivní síle se přesouváme ještě do jednoho druhu síly, který může být rychlost. Po případě zde máme ještě přidanou alaktátovou kapacitu, což by mohlo být samozřejmě v kondici. Nicméně přidal jsem to zde. Rychlost, pod tím si můžeme představit sprinty, různé změny směru zase s maximálním úsilím. Takže starty, jednoduše cokoliv, co bychom dělali pro to, abychom rozvíjeli naši rychlost, to znamená starty, maximální rychlost, rychlostní vytrvalost.
různé nácviky, změny směru a tak dále. A laktátová kapacita můžeme si pod tím představit v rámci tady těch sprintů, například opakované krátké sprinty. Běžím 10 až 20 metrů nebo sprintuji 10 až 20 metrů, otočím se s krátkou pauzou, například 5 vteřin, zase absolvuji dalších 10 až 20 metrů. Jo? Ta pauza může být třeba 5-10 vteřin, můžu takto absolvovat, řekněme třeba od 6 do 10 běhů, což je jedna série, potom může být pauza, mohou následovat ještě další 2 až 3 série. Pro koho může být ta laktátová kapacita užitečná, tak může být například pro fotbalistu, který většinu zápasu například kluše, nebo potom se pohybuje chůzí, to znamená, potřebuje mít velice dobrý aerobní systém, aby vlastně dokázal vydržet celý ten zápas, zregenerovat vždycky po každé vlastně tom krátkém úseku, kde on sprintuje, například nahraje balon, musí si nahrát, nahraje, musí si znovu naběhnout, dostane balon, přenese zase hru dále. Takže po případě něco podobného může být také házená, dostaneme míč, běžíme s tím míčem, nahrajeme zase, teďka potřebujeme se rychle zotavit, dostaneme míč znovu, nahrajeme nebo vystřelíme. V podstatě je to sport, který potřebuje dávku vlastně z toho aerobního systému, ale potom musí být ti hráči schopni produkovat vlastně opakovaně explozivní anebo rychlé úsilí. Takže tohle je potom ta laktátová kapacita. Vyskytuje se například také, pokud máme fightery, ale jak jsme si říkali, tak řekněme, fighteři musí reagovat na toho protivníka, musí vynakládat trochu větší sílu. To znamená, že pro ně nemusí být úplně optimální realizovat tu laktátovou kapacitu za pomoci sprintu nebo nějakého běhu, i když to může být, ale můžeme to potom využívat vlastně v rámci toho kombinačního tréninku nebo kombinovaného tréninku, kde vybereme například 4 až 5 cviků, jako třeba tlačení saní, odhazování medicimbalu do země, můžeme tam zařadit nějaký právě landmine, nadhozatlak, jednoduše explozivní nebo rychlostně silové věci, po případě explozivní věci nebo klidně něco reaktivního. Vybereme takhle 4 až 5 cviků, které vyžadují produkci síly a právě ty absolvujeme třeba 5 opakování, potom krátká 10 až 30 vteřin pauza a zase další cvik, zase 10 až 30 vteřin pauza, další cvik, 10 až 30 vteřin pauza, další cvik, s tím, že nám nesmí spadnout vlastně produkce té síly, snažíme se pořád do stejnou maximální produkci té síly. Teprve vlastně po dokončení tady toho kola může být minutová pauza a zase jdeme na další kolo. Takže takhle bychom potom mohli provádět vlastně tu laktátovou kapacitu za kombinace vlastně zasažení, řekněme toho nebo tu laktátovou kapacitu trénujeme jednoduše za pomoci vlastně tady těch silových cviků. Teďka se přesouváme do dalšího druhu síly, kde máme svalovou hmotu. Svalová hmota jednoduše je charakterizována tak, že můžeme provádět 5 až 30 opakování, což je většinou rozsah, který se udává pro to, abychom dokázali rozvíjet tu svalovou hmotu, ale co je důležité, že k tomu používáme opakování v rezervě, kde máme 4 a méně opakování v rezervě, tak abychom dokázali vytvořit optimální mechanické napětí a vlastně tím jsme dali svalům podnět pro to, aby reagovali tím, že budou růst. Samozřejmě jsou tam zase nějaké další faktory, jako je metabolický stres, napumpování, nicméně to mechanické zatížení tím, že pracujeme blíže vlastně k tomu svalovému selhání, je ten hlavní faktor. Potom zde máme svalovou vytrvalost. Svalová vytrvalost zase je podobná cvikům na rozvoj té svalové hmoty, ale cviky pro rozvoj svalové hmoty snažíme se soustředit na tu svalovou skupinu, kterou procvičujeme. Ty cviky mohou být klidně více v uvozovkách izolovaného charakteru, ve smyslu toho, že mohou být prováděny klidně na strojích, nebo spíše na strojích s tím, že se snažíme zasáhnout právě tu potřebnou svalovou skupinu. Svalová vytrvalost mohou být samozřejmě také cviky na strojích, ale většinou si pod tím můžeme představit nějaké kalistenické cviky, kliky, zhyby, pistol squaty a tak dále, které provádíme buď s vlastní vahou nebo s menší vahou. Můžeme pod tím mít také nějaké cvičení s odporovými gumami, můžeme pod tím mít nějaké různé gymnastické prvky, ale provádíme zase větší počet opakování.
Jednoduše nějaká kalistenika, kliky na maximální počet opakování, zhyby, maximální počet opakování a tak dále. Nemusíme trénovat vždycky do selhání, můžeme udělat třeba kruháž, kde provádíme 10 zhybů, 20 kliků, potom děláme třeba 30 dřepů, můžeme opakovat neustále dokola, což je potom vlastně složka té svalové vytrvalosti, kde trénujeme to, aby ty svaly byly schopné produkovat sílu nebo produkovat sílu po nějaký delší čas bez přestávky. Zase může to být důležité pro toho fightera, který půjde, řekněme, na nějaké dlouhé kolo, 5 minut a ví, že po celých těch 5 minut vlastně bude proti tomu soupeři nucen produkovat sílu, takže můžeme takhle složit nějaké cviky dohromady, které se budou opakovat po dobu těch 5 minut. Jednak zasáhneme vlastně už ten aerobní systém, ale současně vlastně trénujeme také tu svalovou vytrvalost. Takže tohle už by bylo zase do toho kombinovaného tréninku. Po případě my nemusíme používat takhle cviky, které se věnují spíše jenom konkrétní svalové skupině, ale také můžeme používat různé kombinované cviky. Zde, když vidíme nějaké cviky jako třeba dřep do tlaku, po případě výpad do strany a zase do trhu a tak dále, tak tohle jsou kombinované cviky, které mohou trénovat celkovou vlastně tu svalovou vytrvalost. Takže tohle by byly jednotlivé druhy síly, které my můžeme trénovat v rámci toho našeho silově kondičního tréninkového programu. Teďka se přesouváme do té kondiční části. Máme zde aerobní a anaerobní systém. Aerobní systém nebo jeho trénink můžeme rozdělit, řekněme, do 5 kategorií. S tím, že kategorie 1, 50 až 60% maximální tepové frekvence, to je regenerace. To je velmi lehká činnost, kterou, řekněme, jdeme na procházku, úplně bez problémů si povídáme s kamarádem a tak dále, tak tohle je jednoduše nějaká regenerační činnost. Potom zóna 2, pohybujeme se mezi 60 až 70% maximální tepové frekvence, je to konverzační tempo, ideální pro zdraví, řekněme, že jdeme na lehký poklus s kamarádem, řekněme 30-45 minut nebo 45 minut, dochází zde optimálně ke spalování tuku. Zde potom máme zónu 3. Máme zde 70 až 80%, řekněme, že se pohybujeme na aerobním prahu. To znamená, že toto je práh, řekněme maximální aerobní kapacita, kde jsme schopni vlastně tu energii pořád hradit jenom tím aerobním systémem. Je to tempo, které my jsme schopni vydržet, řekněme, určitě na 100% 60 minut, ale většinou 90 až 120 minut. Můžeme to klasifikovat také jako nějaké maratonské tempo, chcete-li. Pokud běháte půlmaratony nebo třeba 15 km, půlmaraton nebo maraton, tak to může být klidně tempo, kterým bychom běželi převážnou část vlastně toho našeho závodu. Potom se přesouváme do té 4. zóny, kde máme anaerobní práh. 80 až 90% maximální tepové frekvence. Je to většinou tempo, které zvládneme v tréninku určitě udržet na 20 až 30 minut, po případě v závodě, pokud jsme na hecování a tak dále, běželi bychom tady tímto tempem, tak jsme schopni udržet určitě 40, 50 nebo těch 60 minut, když by bylo potřeba. Jo, to znamená bezpečná zóna 20 až 30 minut, v závodě déle. Tady vlastně pod tím anaerobním prahem my už si můžeme představit nějaké klidně intervaly, které mají ale kratší dobu odpočinku. Řekněme 4 až 5, což je vlastně zátěž, ku 1. To znamená například můžeme běžet 2x12 minut s 3-minutovým odpočinkem. Nebo můžeme běžet 15 minut, můžeme mít 4-minutový odpočinek, řekněme, nebo 3 až 4 minuty, 3,5 minuty odpočinku, potom můžeme mít například 1x10 minut, potom můžeme mít ještě po 10 minutách můžeme mít 1,5 až 2 minuty odpočinek a potom zase můžeme dát například ještě 1x5 minut. A všechno se pohybuje vlastně v tom rozsahu těch 80 až 90% maximální tepové frekvence. Po případě můžeme zde využívat klidně fartlek, nebo zde můžeme využívat také nějaký tempoběh, to znamená například jeden běh po dobu 20 minut s tím, že se pohybujeme někde mezi těmi 80 až 90% maximální tepové frekvence. Potom zde máme 90 až 100% maximální tepové frekvence, což je jednoduše maximální aerobní výkon nebo VO2 max, maximální spotřeba kyslíku. Důležité je, že v podstatě tady rozvoj té aerobní kondice můžeme proto využívat samozřejmě jakýkoliv stroj. Může to být chůze,
může to být chůze na páse, může to být běh na páse, může to být veslo, může to být airbike, může to být skier, cokoliv, co je pro nás důležité, pokud plníme vlastně tady ty rozsahy té tepové frekvence, po případě vlastně tady ty tempa, které jsme si říkali, ještě jsem zapomněl, u toho VO2 max, u té poslední 5. zóny je to zhruba tempo, které bychom byli schopni vydržet po dobu 10 až 12 minut na nejvýš. Takže většinou tady máme intervaly, které jsou v délce 3 až 5 minut, s tím, že potom to zotavení je zhruba 3/4 toho času, co my běžíme. Nebo co děláme různé vlastně tady ty naše aerobní aktivity. To znamená například veslujeme po dobu 4 minut na úsilí, kterým jsme schopni veslovat 10 a potom máme 3 minuty pauzu. Opakujeme třeba ještě 2x, 3x, 4x, záleží jakou máme vytrvalost a jakou máme tu aerobní kondici. Takže to by byl trénink potom té aerobní kondice, potom se přesouváme do té naší anaerobní kondice. Většinou se pohybujeme v rozsahu 20 až 120 vteřin. Důležité je, že my tu anaerobní kondici můžeme rozdělit na výkonovou část a potom na část kapacitní. Výkonová část, tak tu můžeme charakterizovat tím, že je to jednorázově velké úsilí, nebo se snažíme 90 až 100% úsilí, ale potom je třeba, aby přišel adekvátní další odpočinek. Většinou 1:3, 1:4. To znamená, například můžeme běžet 400 metrů, běžíme 400 metrů dáme příklad třeba 90 vteřin, tak potom budeme mít 3 až 4násobný odpočinek. Takže 90, 180, 270, 360, takže budeme mít 360 vteřin odpočinku, pokud jsme běželi třeba 90 vteřin. Na druhou stranu potom zde máme naši kapacitní část. To je krátký odpočinek, ale s menším úsilím. Řekněme, že se pohybujeme někde 70 až 80% nebo 70 až 80% našeho maximálního úsilí. A s tím, že potom ale to, že je menší úsilí, na rozdíl od toho prvního, kde máme výkon na maximální úsilí, tak tady v té kapacitní části je to potom oddělené vlastně kratší pauzou, ty intervaly. To znamená, zde můžeme využít to, co je 30 vteřin, jedeme na těch 70-80% našeho maxima, 30 vteřin potom jedeme volně, nebo 60 vteřin větší úsilí, 60 vteřin volně, nebo řekněme 120 vteřin větší úsilí, minuta volně. Jo? Záleží na tom, jak už si to chceme navolit, zase jak máme dobře rozvinutý ten náš anaerobní systém, jakou máme anaerobní kapacitu, po případě si chceme trénovat výkon. Jak už jsem říkal, třeba ten aerobní systém je důležitý u sportu, jako je fotbal, jako je rugby, po případě i ta házená, ale vyskytuje se téměř ve všech sportech. Je důležité mít ten aerobní systém dobře rozvinutý, i když máme hokej, máme třeba střídání, které je 60 vteřin, 90, 45, 60, 90 vteřin, záleží, potom sedneme na tu střídačku a je důležité, abychom měli dobře rozvinutý aerobní systém, abychom mohli co nejrychleji zregenerovat na to naše další střídání, které zase bude vlastně zaměřeno na ten anaerobní systém. Je to krátký interval, který jedeme naplno, velké zadýchání. Energie hrazená potom především ze sacharidů, ze etérního glykogenu. Teďka v momentě, kdy my máme například ten hokej, tak jak jsme si říkali, pro něj může být důležitá ta anaerobní kapacita, po případě také vlastně ten anaerobní výkon záleží, už jaké máme střídání, jak často jdeme na ten led. Pokud se potom protáhne, nebo řekněme hrajeme konec zápasu, jsme na 2 pětky, jenom ti sportovci hrají, tak vlastně může dojít k tomu, že to je více blíže k té anaerobní kapacitě, protože jsou na tom ledě třeba vždycky obstřídání, to znamená 60 vteřin hrají, 60 vteřin nebo 90 vteřin mohou odpočívat. Pokud je to třeba běžně ve hře, tak hrajeme nějakých třeba 45-60 vteřin naplno, potom můžeme mít nějaké 2-3 minuty odpočinek předtím, než jdeme znovu. Takže zase je to výkon, ale důležité během toho odpočinku je důležité mít dobře rozvinutý aerobní systém, abychom dokázali kvalitně zregenerovat. Takže tohle by byly potom ty 2 energetické systémy a potom jsme si říkali, že tu máme nějakou kombinaci. Ta kombinace už je vlastně zasažení toho jednoho nebo druhého energetického systému s tím ale, že to kombinujeme vlastně většinou s tréninkem
té svalové vytrvalosti, nebo pokud používáme nějaké těžší cviky, tak to může být klidně s tréninkem té silové vytrvalosti dohromady. Záleží už, co používáme. My tady jsme si říkali příklad té alaktátové kapacity, kde vybereme nějakých 4 až 5 explozivních, nebo po případě klidně chcete-li silově rychlostních cviků, které absolvujeme s nějakým kratším intervalem toho odpočinku. Můžeme si vybrat také vlastně tu svalovou vytrvalost s nějakým aerobním charakterem, to znamená, vybereme třeba 4 až 5 cviků na celé tělo, které jsou lehčí, vykonávané pro větší počet opakování, například po dobu 10 minut bez přestávky. Zasáhneme zase ten náš aerobní systém. V momentě, kdy potom chceme trénovat třeba anaerobní systém, co se týká výkonu, tak můžeme zvolit například strongmanské medley, které bude trvat nějakých 60 až 90 vteřin. Můžeme tam zařadit například sandbag na rameno, můžeme zařadit chůzi s joukem a například ještě faulmářskou chůzi. Tohle mohou být vlastně disciplíny, které nám dohromady dají tadyto strongman medley nějakých 60-90 vteřin. Musíme vynakládat sílu, což je vlastně složka silové vytrvalosti, a trénujeme právě výkonnostně ten náš anaerobní systém, což může být právě užitečné právě pro ten hokej, nebo to může být užitečné také pro toho fightera, kteří se během toho svého sportu potýkají s nějakým protivníkem. Potom můžeme zase trénovat anaerobní systém, co se týká kapacity. Můžeme například vybrat nějaké cviky z kettlebelly, 2 cviky, děláme 30 vteřin, 30 vteřin odpočíváme. Nebo můžeme vybrat EMOM styl toho tréninku, nová série na začátku vždycky každé další minuty. Takže tohle by byla potom kombinace, kdy používáme silové cviky s tím, že zasahujeme také nějaký ten náš energetický systém. Poslední složka mobilita a stabilita, nebo biomotorická schopnost, biomotorické schopnosti, které zde máme. Mobilita a stabilita společně například s nějakou kalistenikou nám může potom dávat základ jakoby obecné fyzické připravenosti pro to, abychom efektivně, bez problému, bez nějakého zranění mohli realizovat jak ten náš kondiční trénink, tak ten rozvoj těch druhů sil. Takže to by byly ty poslední biomotorické složky. Teďka, co je důležité, tak v podstatě vidíme, že těch biomotorických složek nebo těch schopností, které my musíme trénovat proto, abychom případně rozvíjeli se pro nějaký sport. Například nebo z těch příkladů jsme viděli, že fotbal, třeba hokej, rugby jsou sporty, které víceméně vyžadují všechno. Jak maximální sílu, tak je třeba proto, abychom byli schopni rychle vystartovat. Měli jsme nějakou reaktivní sílu, měli jsme rychlost, ale abychom měli také nějakou, řekněme, silovou vytrvalost. Když jsme v rugby, například v mlýnu, nebo když hrajeme hokej, jsme u mantinelu, máme tam souboj, který je 10-20 vteřin, tak je potřeba, abychom měli silovou vytrvalost, po případě silovou vytrvalost, ale abychom byli schopni současně také vydržet nějaké další střídání, to znamená, že musíme mít dobrou vlastně tu anaerobní kapacitu, abychom byli schopni dobře, rychle zregenerovat. Například pokud je to fighter mezi koly, tak potřebujeme také aerobní systém. Jednoduše je toho hodně. Takže v podstatě my, když potom organizujeme ten tréninkový program, a to už je zase téma dalšího videa, tak můžeme přistupovat k tomu, že v momentě, kdy se připravujeme na sezónu, máme více času, tak klidně můžeme volit nějaký fázický postup, blokovou periodizaci, kde se například jako první budeme věnovat nějaké svalové vytrvalosti, silové vytrvalosti, postupně přejdeme na rozvoj maximální síly, můžeme to spojit s tréninkem síly a rychlosti. Potom se můžeme dostat vlastně do fáze, kde budeme rozvíjet rychlou sílu, explozivní sílu, reaktivní sílu, rychlost. Můžeme to zase zkombinovat s tím, že v první fázi se staráme o ten náš aerobní systém, zóna 1, 2 a 3, postupně se přesuneme vlastně třeba do zóny 4 a 5, můžeme k tomu zařadit nějakou anaerobní kapacitu a v té poslední fázi se můžeme soustředit na anaerobní výkon, zatímco trénujeme tu rychlou sílu, explozivní sílu, reaktivní sílu, rychlost, a zase udržovat vlastně nějakým způsobem ten aerobní systém, maximální sílu. Po případě do toho můžeme zase podle toho druhu sportu zamixovat nějakou tu kombinaci toho tréninku. Mobilita, stabilita neustále v rámci nějakého rozcvičení nebo na konci tréninku může být udržována ve všech fázích nebo by měla být udržována ve všech fázích. Pokud jsme potom v sezóně u nějakého sportu, kde není čas na to ty tréninky takhle fázovat, tak jednoduše vybereme vždycky do toho tréninkového týdne za pomocí konjugované periodizace všechny tady tyhle prvky, tak aby byly nějakým způsobem v tom programu obsaženy, po případě ty relevantní prvky. Řekněme, že pokud víme,
že máme tréninky na ledě, pokud jsme hokejista nebo jsme fotbalista, máme hodně tréninků na hřišti, tak se staráme, řekněme, o tu naši kondici, kterou potřebujeme. To znamená, že my až tak moc nemusíme hrotit v rámci sezóny tady ty naši kondiční prvky, kromě nějaké aerobní kompenzace, třeba zóna 1, 2, maximálně zóna 3, jenom abychom udržovali v chodu ten aerobní systém, abychom byli schopni regenerovat, ale můžeme se zaměřit více na to, například udržovat tu maximální sílu, udržovat nějakou rychlou sílu, explozivní sílu, reaktivní sílu, udržovat mobilitu a stabilitu, popřípadě nějakou svalovou vytrvalost. Tohle jsou potom prvky, na které my se můžeme za pomocí konjugované periodizace zaměřit už v průběhu té sezóny. Ale to by bylo téma potom na další video zase, jak si složit vlastně silově kondiční tréninkový program na základě tady těch našich biomotorických schopností, o kterých byla řeč. Tohle už je pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like. Pokud máte jakýkoliv dotaz, napište mi na info@ironwarriors.cz. Současně, pokud máte zájem, podívejte se prosím na ironwarriors.cz. V sekci online posilovny máme naše neustále probíhající tréninkové programy. Jeden pro rozvoj síly na dřepu, bench pressu a mrtvém tahu, to znamená určený pro powerlifting. Druhý program power building, rozvíjíme sílu, zase základní silové cviky, dřep, bench press, mrtvý tah, tlak nad hlavu, plus se soustředíme na rozvoj svalové hmoty. Třetí tréninkový program potom síla a kondice, jednoduše to, o čem jsme se zde bavili, a trénink energetických systémů, rozvoj různých druhů síly, všechno je obsaženo v tomto tréninkovém programu a potom samostatný tréninkový program, kde je rozcvičení, mobilita, stabilizační cviky a tak dále, specifické vždycky pro každý druh toho tréninkového programu, o kterých byla řeč. Potom na e-shopu máme knihu základních tréninkových metod Iron Warriors, webinář organizace silového tréninku a ještě různé druhy jednorázových tréninkových programů. Tohle už je ode mě všechno, mějte se hezky a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj.